Ahoj všichni, vítám vás na našem kanále. Moje jméno je Lukáš a dneska se podíváme na ten pěkný nůž, který se jmenuje EDC A200 a je od společnosti ANV, tedy Acta Non Verba. Jdeme na to. Co si o tomto množí říct? Na začátku začnu krabičkou. Vím, že to některý z vás štve, nicméně mě se ty krabičky prostě líbí. Hezká lisovaná krabička s pěkným znakem nahoře a když to otevřu, tak je uvnitř takovýhle mezipatro, tady mám takovýhle pěkný červený popruh a tím to takhle vlastně celý otevřu, spadne mi to. Tam máte vevnitř takovouhle kartičku, tam vám děkujou a gratuluju vám, že si jejich nůž koupili, že už vlastně patříte do té jejich rodiny, zároveň tam máte potom napsáno, kdo to sestavil a kdo to po něm zkontroloval, takže kdyby se vám na tom noži něco nelíbilo, tak těm lidem můžete možná i vynedat. Pak tady mám takovouhle pěknou nálepku a samozřejmě ten nůž jako takovej, který nás tady bude zajímat nejvíce. Líbí se mi, že za nějakých 3600 korun, což ten nůž stojí, dostaneme tu krabičku. Ono, většina těch výrobců, ať už je to Spyderco, ať už je to kdokoliv další, tak ty jejich nože stojí kolikrát 5, 6, 7, 8 tisíc a dostanete to v takový malý krabičce, v takovém plastovém pytlíku a prostě to vypadá tak hezky. Tohle se mi moc líbí, jakým způsobem to zkrátka udělaný. Dost bylo řečí, pojďme se podívat na ten nůž. Je to krásný EDCčko, v okamžiku, kdy s ním začnete manipulovat, zjistíte, že je velice lehký, má nějakých 80 gramů, za tož může především ta konstrukce, k tomu se dostaneme. Celkový rozměry jsou 21 cm, 8,8 cm má čepel, 12,2 cm mají potom ty střenky, ta rukojeť sama za sebe. Díky těm vlastním rozměrům i díky tomu, jakým způsobem je to vlastně udělaný, je to opravdu ideální EDCčko. Jelikož je to malý, lehký nůž, který úplně v pohodě díky tomu pocket clipu skryju v kapse. Je to hezký pocket clip, který je černý, zároveň udělaný z takového toho drátku, takže ve výsledku ani nezaujme tolik té pozornosti, než například ten taky černý, ale trošičku nápadnější klip, co na tom ZTčku a můžete si ho přesunout na jednu nebo na druhou stranu. Takže praváci i leváci, tip up nošení úplně v pohodě. Co je zase taky super, tak díky tomu, že tady máme axis lock, tady takhle vzadu, kde to vlastně stahujeme, tak je to zase použitý jak pro praváky, tak pro leváky. Úplně v pohodě, nemusíte si s tím nikde lámat hlavu, přemýšlet, jak to budete mačkat, když jste leváci a tak dál. Opravdu tady je to oboustranný pro praváky i pro leváky. Pojďme se podívat na nějaké věci další, které nás určitě budou zajímat. Čepel. Pěkný drop point s DLCčkem, což je super. Když jsem ten nůž měl v ruce, tak jsem se s ním doloval do nějakých věcí, protože byl zrovna po ruce a bál jsem se, aby na tu prezentaci nebyl nikde nějakým způsobem poškozený, což bych samozřejmě velice nerad. Nicméně to DLCčko zkrátka toho zvládne strašně moc a tady je udělaný opravdu dobře, takže díky tomu ten nůž je úplně netknutý. Tloušťka čepele 3 mm, jak jsem říkal, délka 8,8 cm, pěkný drop point, hezký, rovný, přímý linie, otevírání potom pomocí palcového kolíku, který je takhle hezky červený, stejně jako potom ten axis lock, takže se mi líbí, jakým způsobem je to i designově zpracovaný, což je za mě opravdu hodně důležitý. Co se týče ocely, máme tady ocel Sleipner, což je ocel, která je pojmenovaná vlastně podle koně Odina, takže by to měla být taková trošičku božská ocel, ale co je důležitý, my u ní máme sněhovou vločku, co znamená sněhová vločka, otázka za 1000 korun, nebo možná za 3500, to stojí ten nůž. Sněhová vločka znamená, že to bylo zakalené pomocí kryokalení. Kryokalení je ten způsob, kdy vlastně po tom zakalení se to ponoří do tekutého dusíku, který má opravdu hodně pod nulou a díky tomu ta čepel získá co nejideálnější vlastnosti. Co se týče tvrdosti, tak je to 60 stupňů podle Rockwella, což není vůbec špatný a právě díky tomu je to za mě opět velice dobrý EDCčko. Co se týče nějakého úchopu, držení, nahoře mám takový vroubky malý, tady na páteři čepele mám Acta Non Verba, což je vlastně ten výrobce, jak už jsme si řekli, je to česká společnost, což určitě víte a my se můžeme vrhnout klidně na tu rukojeť. Rukojeť G10, ale ta G10 je podpořená ocelí, vlastně jenom v téhle oblasti, jenom tam, kde máme ten axis lock a tam, kde máme ten hlavní čep té čepele. Díky tomu tady právě můžeme dosáhnout na nějakých těch 80 gramů hmotnosti, což je opravdu velice málo. Pak máme samozřejmě i vzadu takové pěkný červeně zpevněný, kompletně celý ten nůž, zkrátka, aby to drželo. A co se týče textury, G10 samozřejmě nesklamala,
krásně se to drží, máme tady takovou hrubší texturu v takovým pěkným, rovným, přímým designu a díky tomu je ten grip toho nože a manipulace s ním opravdu velmi příjemná. Samozřejmě potom to uzavření úplně v pohodě, otevření taky úplně v pohodě. Ten axis lock se krásně zacvakne a nemusíte se bát, že by vám to někde skočilo do ruky, to by bylo opravdu nepříjemný. Můj názor na ten nůž, asi jste z těch pár vět, co jsem tady řekl, během těch pár minut poznali, že se mi ten nůž líbí, líbí se mi to zpracování, líbí se mi ty červené prvky a líbí se mi, že to je opravdu hodně odlehčený nůž, který pro to EDC nošení, pro to každodenní nošení v té kapse, kdy potřebujete, aby byl furt ostrý, potřebujete, aby vás nesklamal a tak dál, bude velice vhodný. No přátelé, málem jsem se tady, jak se říká lidově, vyplácal játra. Doufám, že se vám to video líbilo, mně se ten nůž osobně líbí moc a já vám děkuji za vaši pozornost. To byl kanál Top Army Shopu a nůž A200 EDC od společnosti Actanon Verba. Popisek nebo odkaz najdete samozřejmě dole v popisku tohoto videa. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.